Já jsem Jan Sokol a učím na Karlově univerzitě filozofii. Mám takovou zkušenost, kterou možná udělalo hodně učitelů, že naši žáci a studenti, když něco potřebují zjistit, tak se podívají na Google nebo na Wikipedii. Ta česká Wikipedie má dnes kolem hodně přes milion dotazů denně. To je vážná věc a bohužel ovšem tu Wikipedii dosud českou v značné míry píší právě žáci a studenti. A to není úplně ideální situace, například proto, že oni mají problémy s češtinou. Na druhé straně znám spoustu seniorů, vzdělaných lidí, kteří mnoho umějí, mají zkušenosti a právě třeba umějí jazyky, a kteří tak jakoby nevědí, co s tím. A přitom je důležité, aby se ta jejich zkušenost nestratila, ale aby se předávala mladým. A tak jsem vás chtěl pozvat, pokud vás tohleto zaujalo, abyste si to začali všímat, podívali se do toho a když tam najdete něco, co se vám nezdá, tak se to pokusili opravit, vylepšit, doplnit literaturu, přeložit z jiných Wikipedií a tak dále. Těch možností je spousta. Je to technicky velmi jednoduché a možná i najdete ve svém, pokud byste s tím měli problém, tak najdete ve svém okolí někoho mladšího, kdo vám s tím pomůže. Já, ta zkušenost s tím je moje, tedy je dlouholetá, pracuji na tom už 6 let, víc než 6 let. A zdá se mi, že to má velký smysl, to, co tam uděláte, není do šuplete, toho si mnoho lidí všimne a má z toho velký užitek. A na druhé straně je škoda, aby vaše schopnosti jen tak zaháleli. A tak jsem vás chtěl pozvat na internetovou adresu na portál i60 www.i60.cz. A tam se můžete dozvědět o něco víc.